Vítejte u podcastu 2 na 1. Já jsem František a vedle mě sedí Honza. Do našich podcastů si zveme zajímavé a inspirativní studenty Newton univerzity, kteří něco dokázali a mají co předat. A naším dnešním hostem je Anežka Vaňková, je to mladá a talentovaná spisovatelka. Anežka je studentkou Newton univerzity, ale kromě toho je i autorkou knížky Mamačka srdcí. Anežka dokazuje, že i v mladém věku se dají uskutečnit sny a vytvořit něco, co má opravdu skutečný dopad. Tak Anežko, vítej. Dobrý den, děkuji za pozvání, Františku moc a tady jsem ráda, že jsem tady s vámi. My děkujeme. Anežko, první moje otázka. Vždycky si ráda psala? A ještě k tomu dodám, kdy jsi zjistila, že psaní bude to, co tě opravdu naplňuje nebo tě bude naplňovat? Tak řekněme, že všeobecný písemný projev mi nikdy nedělal problém. Řekněme, že slohovky ve škole vždycky na jedničku, prostě bylo to něco, co mě hodně bavilo. A já jsem byla povídaný dítě a ne vždycky mě chtěl někdo poslouchat. Takže vlastně nějaký ty deníčky a zapisování si a vymýšlení příběhů, tak to byl takový jako balková cesta, jak se vlastně vyjádřit, aniž bych tím někoho těžovala nebo potřebovala nějakého posluchače. Takže to vlastně, ale nikdy jsem to po sobě nepřečetla zpátky. Deníčko bylo asi 15, ani jeden jsem nikdy nedopsala, vždycky si nikde zmizely, takže to bylo takový pořád neefektivní, nikdy mě nenapadlo, že bych jako vytvořila něco, co by mělo být potom takovýmhle výsledkem, jako třeba ta knížka. A co se týče psaní jako takového, jako v roli autorky nebo spisovatelky jsem chvilku a nějak jako vůbec ještě jsem nestihla se v tom tak nějak zapořenit. Takže jako nerada o sobě říkám, že jsem paní spisovatelka, protože si myslím, že to ještě tak není. Řekla bych, že je to ještě takový jako běh na dlouhou trať. Takže zatím jsem takový jako hodně nováček a nemám moc jako sebevědomí o tom mluvit, jako že by to mělo být něco, co by mě mělo jako nejvíc prezentovat. A zeptám se, když jsi mluvila o těch 15 nějakých brožurek nebo nějakých těch čtenářských jako deníků nebo něco takového, tak to máš schovaný nebo to někam dala? Něco asi bude schovaný, ale nedoporučovala bych, aby to někdo nikdy našel a přečetl, takže doufám, že to něco se zlikvidovalo, ale tak nebylo by to špatný si to někdy přečíst, samozřejmě, někdy je to milý. Jako kouknout se, co se mi honilo v třeba 10 letech. Anežko, abych se tě chtěl rovnou navázat na tu tvoji knížku, tak vlastně o čem to vlastně je? Ono to vlastně podle názvu vypadá spíš na dámský čtení, nebo se mýlím? Tak samozřejmě asi to více osloví ženy, jak obálka, tak název, i tím, že jsem jakože vlastně autorka žena, tak asi těm ženám to bude bližší. Jakože příběh bych řekla, že taky asi bude spíše pro ty ženské čtenářky, ale já to všude vyzdvihuju, abych nebyla těmi muži jako ukamenovaná, že vlastně ta hlavní mužská postava, je tam vlastně hlavní ženská, hlavní mužská a ta hlavní mužská postava je tam vlastně vykreslená docela pozitivně, docela jako, že se mi tam jako hodně jako dala plusový body, naopak té ženské postavě jsem jako ubírala na té sympatii, i jako vlastně paní redaktorka mi říkala, že už jí jako leze krkem, ta ženská postava, dokonce jí po nějakém čase začala jako nesnášet, a říkám, dobře, ale ta mužská je tam jako hezky vykreslená, tak to by mohlo mužům lichotit, si myslím, takže můžou si to přečíst, budou z toho mít radost určitě. Takže nemá ta mužská postava moc red flagů? Asi úplně nějaký výrazný recept bych tam nevypíchla. Jako, je to sympatický chlapík. Já ho mám ráda. Zeptám se, to je tvoje první knížka nebo druhá? Vlastně já už jsem jednou něco tak jako splácala do podoby knihy. Byl to souvislý příběh, začátek, konec, všechno, ale řekněme, že ještě tenkrát jsem vůbec nevěděla, že jsou nějaké možnosti, že vlastně já můžu vydat nějakou knížku nebo vůbec jako s tím směrem vydat. Hlavně to bylo fakt jako prvotina, takže řekněme trošku slátanina i z mýho pohledu, takže to skončilo v šuplíku. Četla to vlastně jenom moje babička. Ta ví všechno, může všechno vědět, všechno zná mě, takže si to přečetla a bylo to takový spíš jako jak kdyby četla můj deníček, nebylo to jako, že by to mělo jít do světa. No a pak už jsem si řekla, proč jako nezačít od začátku tvořit něco, co by mohlo být už jako
efektivnější a být to nějaký už jako hezký výsledek, ze kterým by se dalo pracovat. Takže Lamačka srdcí už jako vzniká s tou myšlenkou, že to bude jako použitelný, nebo tak nějak. A další knížku mám teda rozepsanou. Rovnou navážu teda. To je skvělý. A můžeš nám prozradit třeba, jak se bude ta knížka jmenovat, nebo ještě neznáš název? Název jsem si odvodila právě z toho jednoho deníku, co jsem si tak jako vedla v jedný takový jako těžký životní jako chvíli. Takže ten název se mi líbil, ale ještě furt tak jako ladím, ale jsou tam různý varianty. Ale základ toho bude a neb za svítání se rozloučíme. A ještě nevím, jestli to nechám samotný, nebo jestli k tomu něco přidám, ale jakože celá myšlenka té knížky je vlastně o tomhle, za svítání se rozloučíme. To bych tomu nechala. Jak se vlastně píše knížka, nebo takhle, jak Anežka píše knížku, kde ji vlastně píšeš, že jsi třeba v kavárně, nebo doma, nebo musíš mít u toho třeba, jestli máš pejska, kočičku, nebo chameleona, nebo jak vlastně u tebe probíhá ten vstup, nebo Tak určitě velkým základem je hudba. Já jako mám vytvořený speciální playlist, vždycky i k té první knížce jsem měla speciálně vytvořený playlist, k Lamačce byl speciálně vytvořený playlist a teď k té další knížce, co píšu, má taky speciálně vytvořený playlist. Takže vlastně ta hudba, já si pouštím různé melodie i texty právě k té situaci, kterou jako se snažím na ten papír hodit. Takže mi to hodně pomáhá se jako vcítit. Já mám jako obrovskou fantazii, já si to prožiju vlastně s tou postavou celý, od začátku až do konce. Takže vlastně, když já to píšu v tu chvíli, tak já ty emoce jako doopravdy chci mít, aby to bylo jako hodně intenzivní na té stránce, aby to jako bylo cítit. Takže ta hudba je určitě jako bez ní psát nemůžu, bez sluchátek, prostě to vůbec. A jako většinou musí přijít můza, asi nemám plně prostředí, ale samozřejmě musím být sama, protože kolikrát úplně pláču. to je docela. Takže Anežko, dalo by se říct, že tu svoji inspiraci bereš jenom jakoby ve svý fantazii, že si tu můzu vlastně vymyslíš, nebo máš i jakoby nějaký stav, kdy prostě jdeš někam a inspiruješ se něčím? Tak Lamačka srdcí právě bývá hodně jako, nebo nejdůležitější otázka, co padla směrem na ní, to je o tobě. A já jsem se vždycky tak jako dorazila a říkám, nebylo to původní jako cíl, že by to mělo být o mně. A jako hodně mých přátel si myslelo, jako, že to je nějaký návod jako na moji osobnost, jako, že se konečně dozví velký tajemství Lamačky srdcí. A jako já jsem si pak jako řekla po nějaký další době, říkám, a tak jo, tak proč ne? Tak jestli chcete, tak jo, já jsem Lamačka srdcí, příběh je inspirovaný prostě nějakým těma životníma zkušenostma. Ale jinak ten příběh je naprosto fiktivní, samozřejmě není tam jako použitýho nic, co by se mi jako stalo. Ale řekla bych, že každý autor jako používá do těch knížek nějaký svůj jako vhled na svět, celkově i ty zkušenosti, když bude někdo, já nevím, třeba nešťastný z lásky, tak asi úplně nebude psát, jak je to vlastně úplně skvělý, jak prostě se tam mají všichni rádi v té knížce, jak to všechno hezky dopadne, mají pejska, zahradu, barák. Takže bych řekla, že jako určitě je to hodně ovlivňovaný jako mnou a mým životem a jako tím, co se mi jako, co probíhá zrovna. Takže kus tebe je v té knize. Určitě. Proto jsem taky váhala s vydáním, protože je to hodně osobní, ten projekt a jako byla jsem hodně rozpačitá, když se mělo být, jako když se si říkat, jo, ono to fakt vyjde, bude to někde, někdo to bude číst, můj bývalý třeba. Bylo hrozný. To byl takový divný pocit, že to bylo až moc osobní. Zeptám se, když jsi říkala tvůj bývalý, a je teda nějaký teď současný? Současný ne, protože, a myslím, že ani budoucí nehrozí, protože nevím, no, to je takový zase téma na hodinu, že dneska je to takový těžší trošičku, no. Jak už jako i v té Lamačce je to takový vykreslený, že vlastně co já mám za sebou takový jako dost prázdný vztahy, jako z mý strany, možná proto ta Lamačka srdcí, že vlastně většinou ten druhý to bral vážněji a já právě, že ne. Ale jako nebylo to, že bych někoho tahala za nos, ale prostě ale narazila jsem si myslím trošičku. Teď je to takový, jako že si říkám, jestli jsem nebyla já ta podvodnice největší, jestli jsem jako nebyla já ta zlá.
Ještě No. nic neudělám. Já měl po další knížku Podvodnice. No. A Anežko, já, abych ještě navázal na tu tvoji kariéru spisovatelskou, tak bych si chtěl zeptat, jak to plánuješ do budoucna? Chtěla by se s tím jako do budoucna živit, nebo máš to jenom jako koníček? Já jsem v tomhletom dost pořád takový dítě, já bych chtěla dělat všechno. Já mám strašně moc jako jiných koníčků, ať je to zpěv, hudba, já bych nejradši byla herečka, zpěvačka, všechno dohromady. Pro mě je tohle úplně jako vysněný, ale furt jako tomu nejdu nějak naproti, tak to mě trošku mrzí, že jsem furt taková zaseklá. Mohla bych trošičku pozměnit směr, ale řekněme, že ta knížka je takové první dveře k tomu uměleckému světu, které já úplně jako zbožňuju a chtěla bych jako v něm trošičku jako být. Takže řekněme, že knížka jsou vlastně jako jí první dveře, ne? Mám rád taky umělecký ten svět. Takže prostě obecně chceš jako tvořit, být taková tvůrkyně. Možná, když se nic nezmění, já se teď měním pomalu v takového introverta asociálního, tak jestli to je jenom takový období a vrátím se zpátky do téhle éry, že mi nevadí, že je mě vidět, že je moje jméno na knížce, tak by to bylo fajn, by to bylo hezký. Zeptám se, protože jsi vlastně studentkou naší univerzity, jak lze skloubit studium a psaní knih třeba takhle ještě se zeptám, napadá ti třeba, když máš nějaký předmět, tak v tom předmětu, když jsi šla semináři, tak najednou si tady říkáš, měla bych psát o tom a o tom, nebo jak to vlastně je? Tak Newton vlastně každému připomíná, že by měl na sobě pracovat, určitě by se neměl bát těch výzev a tak. A jako tím je Newton pro mě přínosem i jako co se týče toho psaní, protože já když se vlastně zaseknu nebo zapomenu, jako že bych měla psát, tak vlastně třeba na nějakým jako právě semináři jim jako znova připomenu to, že ty máš tohle, proč to neděláš? Jdi něco dělat prostě, teď můžeš, máš čas, máš možnost, tak je to takovej, jako Newton jako nakopávač, bych řekla. I v tom samý, že prostě si jako vždycky řekla, já mám vlastně rozepsanou knížku, bych začal něco dělat zase. A zeptám se, když jsme té knížky třeba do budoucna, nechtěla by si třeba psát o nějakých studentech, třeba jestli ti něco takového napadlo, když třeba ty většinou sedíš vzadu, aby si měla přehled, tak třeba už si takhle třeba říkáš, testuješ si ty svý kamarády nebo kamarádky, že třeba mají své životy, že by se ti třeba ta určitá postava hodila do tvé nové knížky? Jo, to určitě. Hodně postav je většinou inspirovaná, protože nějakou jako reálnou postavou, jako ať jsou to moji přátelé, nebo jsou to rodiče a jako řekla bych, že určitě, že jako, asi bych nebyla schopna si úplně vymyslet z patra nějakou jako osobnost. Samozřejmě jo, z části ano, ale vždycky tak jako zajímavé je, že i tahle knížka se odvíjela jako od toho, jak se ty lidi jako chovali během toho, ty, kterých se to třeba týkalo, ta postava. Tak to je takový docela jako vtipný, že ta knížka, vlastně i ta moje tvorba je závislá na tom mém okolí, i na těch lidech. I který nejsou třeba jako každodenním styku se mnou, tak i tak je to na nich docela závislý, takže je možný, že se tam někdo jako projeví, pozná se třeba. Toho se bojím všichni. A Anežko, mě by ještě zajímalo, za jak dlouho třeba ta knížka byla napsaná, že když začneš třeba psát, tak jestli se do toho fakt ponoříš a ta knížka se píše jako sama, že to napíšeš třeba, nevím, pásnu za měsíc, anebo jestli to píšeš prostě po kousíčkách, nebo jak to vlastně je? Ta Glamačka vlastně vznikala za covidu. To bylo 2022. A řekněme, že já jsem si procházela takovým tím znovu poznáním, asi všichni z nás, vlastně jak byl lockdown, seděla jsem doma, takže na to bylo na to hodně času a i jako jsem tak jako neměla nic, co bych tím jako nahradila, nemohlo se ven, tak jako prostě řekněme, že to psaní bylo jako na každodenním jako rozvrhu. Potom, když to jako se znovu všechno otevřelo, začal ten schon, běžnej škola, maturita, potom, že jo, a všechno, tak to bylo dost jako s přestávkama, že jsem si kolikrát musela i přečíst nějaký kus té knížky, abych tam nezačala psát něco úplně jiného, takže trošičku to bylo takový slepovaný, což jako asi úplně není dobrý, ale i téhle knížky to tak bylo. Říkala jsi za covidu, to znamená, že si měla spoustu času. A zeptám se třeba, ta tvoje knížka si říká, že jsi musel kousek zase třeba přečíst předtím. Chtěla by si teďkom tu knížku třeba napsat jinak?
Určitě, ale jak říkám, já třeba otevřu ten notebook, chci psát, ale ta muza tam prostě není. A já tam nechci psát jenom jako za každou cenu něco prázdného. Jak říkám, jak už jsem řekla, já tam jako ty emoce chci jako v tu chvíli zrovna jako mít, nebo si je aspoň zahrát. Takže jako tam je důležitý to načasování pro mě hodně. Není to tak, nejsem tak zkušený autor, tak zkušený spisovatel, že jako to vyšvihnu na papír, aniž bych mrkla. Takže asi jsem pořád taková zpomalenější. No a co vlastně tvoje rodina nebo blízký kamarádi motivovali tě nějak k tomu, Anežko, tyjo, jak píšeš knihu, tak už to dopiš, dej nám to ven, chceme si to přečíst. A nebo právě naopak tě demotivovali a říkali, tyjo, to nevydávej, máš tam moc osobních věcí, nebo jaký na to máš názor? Tak s Lamačkou to bylo do poslední chvíle úplně na tajněčku. Já jsem, potom už přišlo vlastně řešení smluv, už se řešily takový ty administrativnější věci, jak já jsem tomu moc nerozuměla, že jo, tenkrát, takže jsem chtěla, aby mi s tím třeba taťka pomohl. No a takhle jednou jako při rodinném obědě jsem mi řekla tak jako by the way, no víte, já jsem napsala knížku, asi mi vyjde a teď potřebuji pomoct jako se smlouvou. No, táta ten z toho měl úplně jako mrtvici. Ten prostě chudák, jako on se nejdřív bál, že mu třeba řeknu, že jsem těhotná nebo něco takového, protože ze mě to lezlo jak z ty deky. Takže chudák byl úplně vystrašený. Ale jako ten se do toho úplně zažral. Já ho jako s tou knížkou, v souvislosti s tou knížkou všude vyzdvihuju, protože on z toho byl úplně jako prožíval to strašně moc, furt se jako vyptával, furt jako no a tohle a tamto. Můžu si to přečíst, to se mi třeba líbilo, že se mě třeba i zeptal, jestli si to může přečíst, protože jako tušil, že třeba tam můžou být věci, které úplně pro rodiče nejsou, že jo. Nikdo se nechce koukat na erotický film s rodičema třeba. Takže se jako tak jako eticky zeptal, to bylo hezký. A vlastně jako i kamarádi, jako, jo, bylo to jako, ta podpora z těch kamarádů byla hrozně hezký. I jako rodinní přátelé, vlastně tím, že se na tu knížku vybíralo pomocí toho crowdfundingu, to znamená, že tam mohli přispívat různí lidi tím, že si tu knížku vlastně předplatili, a tím se na něj vlastně jako vybíralo. Že to nebylo jenom posílání jako peněz a nic, ale bylo to vlastně, že si tu knížku mohli si koupit víc knížek se slevou, nebo mohli mít e-knihu. Takže to bylo takový jako dost jako hezký, že všichni jako mě podpořili. I jako lidi, od kterých bych to vůbec nečekala. Třeba co mě moc nemuseli, nebo já jsem si myslela, že mě moc nemusí a stejně jako mě chtěli podpořit. Takže to bylo hrozně hezký období, že jsem jako zjistila, že kolem mě je spousta lidí, co mě jako podporuje a co mi to přeje. Ale na druhou stranu samozřejmě se objevily i lidi, u kterých jsem zjistila, že mi to vlastně nepřejou. Což byla ta nepříjemná část z toho všeho tady, z té triády s tou knížkou, že vlastně jsem jako objevila ty nepříjemnosti v těch sociálních vztazích, že prostě závist existuje a prostě se jí nezbavit nikdy. Jsme v Česku a tady se občas úspěch nepřeje. No spíš většinou. A ještě jsem se chtěl zeptat, když takhle píšeš tu knížku, tak jak je dnešní doba nastavená, tak bylo i nějaký jako regule, čeho se musela držet, nebo tam musela o něčem se zmínit, jako je třeba u natáčení různých filmů nových, kde musí být nějaký počet smíšených ras a nevím, LGBTQ, jsme v době, jaký jsme a muselo tam být i něco od té tvojí knížky takhle? Nesetkala jsem se vůbec s žádnou takovouhle jako hranicí. Já třeba v Lamačce je postava Gie, to vlastně nejlepší přítel té hlavní postavy. A je tam v závěru je tam vlastně tak jako taková vsuvka, že vlastně jak bych to řekla, on je sice vedlejší postava, nemá tam moc jako častý vstupy, ale je tam vykreslovaný jako někdo, kdo je pořád tak jako nešťastný dlouhodobě, s tím jako hledáním partnera je to těžký, chtěl by mít dítě, teď prostě, no, takže je tam trošku, jako tohle téma je tam trošku zakomponovaný. I jako na konci je tam takový, jako, má to být takový sarkastický, že vlastně jestli si lidi myslí, že našel skvělýho partnera, že se adoptovali dítě a že její dítě nemělo potom problémy ve škole, že oba tatínci jsou muži, tak je to tam tak jako s nadsázkou trošku posazený, ale nikdo mi neřekl, že by to tam nemělo být, jako. Dokonce myslím, že i paní redaktorka mi to jako hodně pochválila, že tohle se jí hodně líbilo, tenhle ten závěr s těmahle mýma pesimistickýma vsuvkama. To se jí líbilo. Takže nesetkala jsem se, že by mě v tom někdo omezil. No spíš
mi šlo o to, jestli ti to nikdo nenakázal právě. Ne. Že touhle s tou dobou, jak právě v těch filmech musí být od každý třeba rasy zdůrazněný, nebo ty lidský práva a takhle. Ne, to je to vlastně dobou. Vůbec. Tohle téma jsme jako vůbec se na ní nenarazilo. Ani jako ze strany té pointy toho nakladatelství nic takového nepřišlo. Takže tak. Aleško, zeptám se ti, tvá knížka, ta další, budeš tam mít, jako o čem to, jestli můžeš nám říct, o čem to vlastně bude? Já se furt tak nechávám stahovat tou lamačkou a furt se bojím, aby to jako nebylo to samý, ale jinak napsaný. Takže tak jako furt hledám takovou jako hlavní odlišnost a řekněme, že bych chtěla tu hlavní postavu, což bude zase žena. Dokonce i přemýšlím, že nechám jméno, ale nebude to mít vůbec jako souvislost samozřejmě s lamačkou, ale nevím, jsem nějak líná na to vymýšlet něco novýho a řekněme, že to jméno té hlavní postavy už je taková svoje značka. Takže asi jméno nechám, ale chtěla bych trošku poličtit asi tu postavu. Jako dát trošičku, zjistila jsem, co ty čtenáři vlastně chtějí. A jak říkám, i ta moje redaktorka vlastně řekla, že už jí ta hlavní postava po nějaký chvíli začala hodně štvát. Že ji vlastně nepochopila vůbec. A jako i jako ze strany cizích čtenářů, jakože anonymních jsem jako se dozvěděla, že jako taky jim byla trošku protivná. Tak jsem se možná nechala trošku ovlivnit a teď bych možná chtěla tu postavu trošku poličtit, aby byla taky zranitelná, aby taky byla smutná. Prostě bylo tam víc toho lidského, aby to nebyl takový nadčlověk, protože možná z téhletý postavy v téhle mačce jsem udělala takový nadčlověka trošičku a to možná ne každému bylo sympatický, no. Takže tam bude určitě víc jako té poraženosti, tam bude možná víc. Cítám se, co třeba chtěla by si jednou třeba dokázat to, že by se třeba Lamačka srdcí zfilmovala? To bylo skvělý. Přemýšlím o tom hodně často. Skvělý. Hodně často o tom přemýšlím. A je to jako, samozřejmě by to bylo bomba. Jenže bych si to musela sama zarežírovat, sama odehrát, protože jinak by to nebylo tak, jak bych chtěla. Ale bylo by to bomba, jako to bylo fakt super. A úplně mám už jako představu ty série. Hodně jsem o tom přemýšlela na tohle téma, jakože Lamačka srdcí a film, to by bylo hodně dobrý. Protože občas, že jo, některý jsou i předlohou vlastně ty knížky pro filmové zpracování. Takže jako proč ne? Mně by se to líbilo, je pravdou, že jsem to četl tu knížku z poloviny, nedošel jsem ještě na konec, protože Aneška mě pozvala na křest té knížky, kde jsem byl i kmotrem té knížky s tatínkem, což bylo krásné a já jsem teda ji udělal před křest knížky ještě, takže to bylo takový hezké. No, to by bylo báječný a já si myslím, že herce by si tady mohla najít na škole. No, tady by si mohl hrát rovnou tu jednu z hlavních postav. No, jestli nejlepšího přítele. Ano, to je jako pro ně výzva, že jo, teďka, jako, že bych byl. Jo, mně se to líbí a bylo by to fakt, že prostě jako opravdu se mi ta knížka, říkám, zatím z poloviny jsem ji přečetl a já bych byl rád, kdyby se to i sfilmovalo, ale vím, že na to, že spoustu peněz by to stálo teď všechny sehnat ty lidi kolem štáb, že to není tak jednoduché, je to i složitý proces. No a mě by ještě zajímalo, jak jsme mluvili tady o tom křestu, tak jak to probíhalo? Bylo tam třeba nějaká vlastně, probíhá to tak, jak třeba z těch amerických filmů, že takhle sedíš, ta spisovatelka, podepisuješ tam ty knížky, usmíváš se, rozdáváš autogramy. Bylo to takhle nějak? Tak ten křest se vlastně uskutečnil taky díky Františkovi, protože František mi pomohl s prostorem, což bylo vlastně pro mě největší otazník od samého začátku. Jako kde, jak, vhodný prostor, aby si to teda bude tady v Praze nebo jako u mě doma, právě při svých Budějovicích. A František mi právě jako krásně mi to zprostředkoval, takže se to vlastně konalo tady v Praze, v Reset baru, kde se vlastně konají pivní středy, takže to pro mě bylo takový hodně známý prostředí. I co se týče paní majitelky, obsluhy, to bylo hrozně vstřícný, bylo to hrozně milý, takže se jako to jednání bylo hrozně fajn, že to nebylo, že jsem přišla do nějaké restaurace, kterou neznám, nebo prostě měla jsem jednat s někým, kdo o mě taky nic neví. Takže to bylo vlastně takový jako až moc jednoduchý, bych řekla, takže to bylo fajn. A teď přichází ta otázka, jak to bude vypadat, co se bude dít, jaký bude program. Řekněme, že tam byl, jako všichni lidé, co tam byli,
tak to byly lidé, který já jsem si přímo vybrala, aby tam byli přítomní, protože před nima se nestydím, nepřipadám si před nima, jak bych to řekla, tak nějak cizí. Vím, že ty lidi mají ke mně blízko, ani jako nejsou to ty typy lidí, co by třeba záviděli nebo nepřáli, nebo jim to bylo jedno. Takže jsem si řekla, já vlastně nemusím nic vymýšlet, tam budou tak skvělí lidi, že prostě oni se zabaví úplně v pohodě. Takže tam nemusím vymýšlet žádný obličárny, že bych tam jako musela nějak jako korigovat zábavu. Samozřejmě byl tam ten stolek s těma knížkama, mohli tam všichni vystát, ale většina těch lidí právě tu svoji knížku už měla. I většinou podepsanou, protože, jak jsem říkala, na tu knížku se vybíralo prostřednictvím toho přispívání, tím, že si tu knížku předpláceli, takže většina lidí už tam přišla s tou svou knížkou, anebo už jim dávno dorazila, protože se vlastně posílali ty knížky, já jsem je v nakladatelství podepisovala i s věnováním a tak. Takže to jako nebylo potřeba, nějaká jako velká autogramiáda. A právě řekla jsem pár slov řekl František, pár slov řekl můj taťka, protože oba dva byli motři knížky. Takže řekněme, že já bych řekla, no do toho byl vlastně hokej ještě. Hráli jsme se Švýcarama, to bylo super, protože jsme porazili. No jasně. To byla bomba. Takže byl hokej a po hokeji jako jsme si už vymýšleli, vlastně jsme řekli pár slov, všichni se příjemně bavili, všichni se napapali, napili a bylo takový uvolněný hodně, no. Je to krásná. A ještě bych se tě chtěl zeptat pro budoucí čtenáře, jak bys pár větama popsala svoji knížku, aby se nějak namotivovala k tomu? Tak řekněme, že Lamačka je taková, že neodpovídá na nějaké otázky, že si jako nepřečtete jako nějaký manuál. Je to vlastně ten typ knížky, který jako tu hlavu otevře a nasype tam jako ty nový otázky, nebo aspoň doufám, že tady toho cíle jsem dosáhla, protože to byl vlastně ten jako můj hlavní cíl. Nemám ráda knížku, která mi jako odpoví na něco, nebo která mě jako uspokojí tím, že si ji jenom přečtu a tím to končí. Já mám ráda knížku, kterou si přečtu a ještě měsíc prostě spekuluju nad tím, co, jak, tohle a dáme vlastně nějaký jako nový ty otázky do života. Takže řekněme, že pro přemýšlivý lidi určitě, pro lidi, co si nekoupí knížku jenom jako, bych to řekla, výplň volného času. Protože už jako ten obal i ten název jako působí tak jako, že je to prostě příběh, hezky to skončí, je to takový hezký romantický čtení, ale asi úplně ne, no asi je to jako spíš takový polemizování, filozofování, takže pro tenhle typ lidí si myslím, že ta knížka určitě je. Aneško, jaké je tvé životní motto? Asi nemám úplně přímo motto, ale určitě existují lidé nebo osobnosti, kteří mě tak jako formujou v tom mém životním přesvědčení. A je to dost takový jako, jak bych to řekla, zastaralý. Já když to někde jako prezentuju, tak na mě kouká, jako jsem se zbláznila. A já jako miluju filozofii. Takže určitě nějací filozofové, co mají nějaký ty svoje výroky, tak to mě hodně ovlivňuje. Třeba Jean-Jacques Rousseau. To je top. To mám hodně ráda. Pak jsou to určitě knížky, které jsem četla. Já miluju klasickou literaturu. Prostě to, co lidi nesnáší u maturity, že to musí přelouskat, tak to já mám načtený a jako pro mě je to takový směr můj, takový jako životní styl, bych řekla. Prostě starý knížky. Takže já jsem taková jako zastaralá, jsem vypadla ze špatný doby. Ne, prostě máš rád taky knížku a ne e-knížku. Asi e-knížku. Já jsem dostala čtečku třeba jednou, ani jednou jsem si ji nedotkla. Prostě já miluji starou knížku, teď jsem se třeba objednala hodně starý vydání Cirkusu Humberto od Eduarda Base. A strašně se těším, až mi ta rozpadlá knížka stará prostě přijde a budu si ji číst, strašně se na to těším. Takže čím starší, čím rozpadlejší, má to ještě takovou tu vůni prostě, tak to je úplně to je bomba. Dobře. Aneško, tady bych na to navázal, že máš ráda teda starší chlapce, takže co a Aneško, čas se nám bohužel už chýlí ke konci. Já bych ti moc rád chtěl poděkovat, že jsi byla součástí našeho podcastu. Velmi si tě vážíme a budeme ti držet opravdu další pěstí palečky k tomu, aby další knížka, ta druhá, vyšla co nejkratším čase. Děkuju moc, já se budu snažit.
Zároveň děkujeme Newton univerzity a Newton TV, že nám poskytla prostor, abychom tady mohli natáčet podcast. A já bych vás chtěl všechny pozvat, abyste nás sledovali na všech platformách, jako je YouTube a Spotify, a těšíme se příště. Díky.